Ježiš, já jsem se tady pobrindila nohu, jsem třeba ulepená. Pobrindila. No, to je vytekla, teď se vymlouvá. Já jsem prostě pobrindala. Šla, měla jsem v puse led a já jsem chtěla něco říct a mě vytekla voda z pusy. Jasně, no, to taky to, že jsi já v puse led, jo? A za tebou? No, on byl za mnou i za mnou, ze všech stran byl. Čouky, kdo pak by tě nechtěl? Třeba... A 8 hápek na... No. 300. Skvělý, na tolik paniců tady, hej no. A ty jsi jedním z nich. Oh, shots fired! A jak se máš, 300, co jsem měl dneska k obědu? Tvojí mamku. Fuj. Oh, na... Vážně. Tak no. Aha, dobře. Do piče. Já se pičus. Dobře, dobře. Pak umře na to, že skočí, tý kokos. Tak to je česká repre toto. Slav ti vzkazuje, že ti mám vzkázat, Vicky, že Devon ti vzkazuje, že poslal líka na Facebook. Můžeš to zapakovat? Ne. To jsem se zajímala. Zopakuj mi to, Týnko, já jsem ti nějak přeslechla, promiň. Halo? Konektor, jako, kdo to kryje? Dobře pokrytý. Kdo to nekryje? Dobře pokrytý konektor! Moc pěkný. Hej. No. Já budu hrát takhle. Tolik zbytečných mečíků? Ty jsi zbytečný mečík, chodíš sem jednou za rok a neobjednáš mi pizzu. Karle? Karle, Karlíku, jak se asi máš? My bychom se k sobě tolik, my bychom se k sobě tolik hodili. Dej mi karambit. Ten karambit je hnusnej, právě jsem karambit. Ne, mně se docela líbí. Au. Je taky, dej mi ho. Mám Star Trek karambit. My bychom se k sobě tolik, my bychom se k sobě tolik hodili. Tak mu vykuřadl řubu, ty. Jo, napisila. Je to někdo dropnout. Jo, a teď se ani nezeptal, jakou pizzu chci, ty autisto. A ty pomerančovou. Už mi objednal pomerančovou, to je moje nejoblíbenější. To je taky. Pošlu short. Ještě tam jeden. To byl zara. Ještě je tam jeden, další. Jestli si někdo udělá očo, tak ho zbiju. Už mám očo, tak se tak dostanete permu. Tak ma zbí, já jsem korba, já ti najebem s Týnkou. My chodíme do fitka a zvedáme těžký vahy. Jo. Počkej, vy se fotíte jenom ve fitku, ne? Jo, jo. A pak nosne smekáčem, ty vole. Ty jo, Týnko, on normálně ty hranolky sváděl na mě, že to... Kamo, normálně, oni jdou... Prostě Vicky mi řekne, že jde do posilky po škole. A po půl hodině mi přijde od ní snem, že mekáčí. Prosím, po půl hodině, to byla hodina, to už jsme zařídili. Já jsem a Týnka,
Prostě nikdy Dinka nechodí do mekáče a ona zajebe. Jo, si hrozně chci do granulky z mekáče a dám si hvězdičky a koupím si to všechno. A já říkám, jo, ale já nic si nechci. Tomu dáte, že sír. No teď říkám hvězdičky. No, sír. Můžeš mi říct, co to je? To je jak ta jílenka. Dobrej aim, docela. Ona to celkem těžký s tou zbraní. Ježišuky, prosím tě, abych tím zabila všechno. Drobněte mi to. Dobe, dobe. Taky be, rychle. To moc OP. No, teď to zajebej, no. Teďka, no. Reflex 1,9. Ani nevystřelila, ty vole. Já už to to mačkala, ono to střílí pomalu, to je špatná zbraní. Drobněte mi to. A tak proč drobnu. Máte tyhle zbraně? Ty jsou špatný. Dejte si ty revolvery. No tak. No, já nemám peníze. Za karambit. Au. Nice. Ježiši. Pěkně, Vicky. Dobrá práce, Vicky. Dobře jsi to zajebal, no? No, jako 10 z 10. Zahrál na twista, akorát, že ty jsi byla vybanována.